Strana 24, cvičení 4, přečtěte si zadání, no a vypočítejte samostatně. Za chvíli si porovnáme řešení. Tak máte. Vypočítejte z paměti. To znamená, že na papíře před sebou máte pouze výsledky. Žádné písemné sčítání, odčítání a tak dále, z paměti v hlavě. Tak pokud ano, pokud tam jsou jenom výsledky, tak pojďme na řešení. Tak, postupně říkám výsledky: 4970, 809, 3380, 980, cvičení C, 144, 18, D, 324, 11, E, 1470 a 12. Tak, vypočítali opravdu z paměti? Tak, to je bezvadné.